Čau, moje jméno Lutra, jsem dnesky toho mega opening třech narvaných megapigů, ve kterých padl legendární Brower a taky tam napadlo strašně z legendárních Stardovů. Tam je legendární lásí a je tam! To uvidíte v tomhle videu, takže pokud se naše video bude být, tak se samozřejmě hoď like, taky odběr s odnačkem, aby vám nevšiš žádná další videjka a je to vaše zrma a pak mi ti napomůžeš. Pešenou zdržování, jdeme na dnešní video. Tady jdeme rovnou do Brawl Stars, ale teda nejsme úplně v Brawl Stars, jsme teda u videa, protože úplně první megapix se nebyl doma a prostě se na něho trošku teď zareagujeme, ale samozřejmě ty pozdější megapix jsem ani už natočil i s kamerou doma, ale chtěl jsem vám natočit i ten první megapix, takže se na něho teď momentálně zareagujeme, takže se jdeme otevřít kámo, vidíte tady krásně, že si ho teď jdu rozkliknout, takže sám chci ho krásně teď jdu prokliknout. Třetí, po čtvrté, po páté. Krásný megapix. Jsem si teď všiml, že tady měny jsou furt stejný, kámo, furt stejně stojí jedna blingu, kámo. A jinak je to full megapik, všechny ty 3 megapiky budou full a jak vidíte, mám před sebou 20 Stardrobů, takže se zrovna to zapadne, protože to reálně nepamatuju, ale první tady máme super rid, kámo, 115 coinů, epický. 112, ok, unlucky, pojďme další super rir. A máme tady 104 coinů, rir, 59 coinů, další rir, kámo, jako měl jsem docela unlucky u prvního, ale samozřejmě pozdější budou jako lepší megapiky. Pojďme si na další, kde máme 56 coinů, pak máme další rir, kde máme 55 coinů, kámo, stačí unlucky. OK, 202 coinů. Hej, já mám takový unlucky, tyjo, 103 na coinu. Já chci co lepšího smítek nebo. Jo, jako jo, to takové naberu. OK, další rír, 55 coinů, já jsem měl strašně unlucky. 27 kreditů, OK, super rír. OK, 107 coinů, další rír tady máme a je tady 25 power pointů, potom máme super rír, kde máme 50 power pointů, OK, super rír další. A 111 coinů, kámo, docela hezké číslo, ale furt kámo. Celou megapiku jsem byl fakt strašně smutný a pak jsem si jako říkal, že už je megapik docela skem, jako. Ale pak máme další super rír, 50 kreditů, epické. A je tady 517 coinů. Další epické? 585 kreditů. Asi nejlepší za celou dobu. A OK, to je celý megapik, kde vidíte krásné věci, co jim padly. To je vše. Jo, kámo, byl jsem docela smutný, ale teď vám teda chci říct o tom, jak padla legendární brawlerka, nebylo to u mě, protože já všechny legendární brawlery mám. A samozřejmě tohle video nebyl clickbait a opravdu padl legendární brawler a to bylo mému bráchovi, kterému padla legendární brawlerka Mick. Reakce teda nemá natočenou, ale jsem vám chtěl jako zaznamenat, co jako se stalo jako u megapiku, že to vážně může padnout i legendární brawler. Ale samozřejmě tohle video není všechno. Máme tady před sebou ještě dva demega. Ve kterém právě padly ještě větší věci strašnou z legendární Stardovou, takže se vážně na to těšte. Já se tady nebudu napínat a jdeme rovnou na další týden. Takže máme tu další megapik, konečně už to můžu jít i s webkamerou. A kámo, doufám, že to bude něco dobrýho. Jdeme se rozkliknout po prvé, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté a máme to konečně tam. A otevřeme, máme tady první 101 pilingu, 508 coinů, nice kámo, 201 powerpointu a máme tu 20 Stardovů, kámo. Konečně, já se zrovna, jestli tam byl nějaký legendární, protože minulý megapik se neměl vůbec štěstí a jdeme se rozkliknout super rír a jestli máme tady super rír, takže máme tady 200 token varu, další tady máme legendární. Wow, yes, kámo. Epiku na legendární, kámo, to jsem měl docela dobré štěstí. Prosím, je tam něco dobrýho a pojďme a je tam, OK, hypercharge na rozu. Ohoho, kámo, tak to je největší štěstí, jenom klikej na hypercharge, to je asi 1%, ale kámo, já jsem šťastný, konečně to bylo z megapiku, minule jsem byl docela unlucky a docela jsem byl smutný z toho. Ještě tu rozu musím dát upgrade na 11. power, takže to ještě bude nějakou tu dobu trvat, ale jsem mega šťastný, jdeme na další, máme mytický, kámo, já mám nějaké štěstí. Legendární lasí, cože? Wow, kámo, na to je mám jaký štěstí. Další legendární, doufám, že tam něco bude dobrýho. Minul jsem fakt jako asi jako zbrosal se jako zjistil, že potřebuje něco dobrýho. A je tam star powerka na Barleyho, kámo, tak to se docela smutný. Barleyho vůbec nehraju a je to ještě star powerka, kterou asi nebudu využívat. OK, OK, jako je, mohlo tam něco lepšího. Jdeme na další, doufám, že jsem se nevyčerpal nějaké štěstí a budeme další nějaký ty star drop, ale máme teda epický, takže to je zatím ještě dobrý. A máme tady pin na Karla, teď si po megapiku samozřejmě nahodím, ale jdeme na další, máme ještě 16 Stardropů před sebou, kámo. Takže tady máme ta rír, ok, tady je docela unlucky, pojďme se na další rír. Doufám, že aspoň to dobrý dost, toto coin na bladu, to je za ně o dost lepší, epický kámo, takže co tady bude 200 coinů, kámo, jdeme na další, což je další rír, ok. Toto coin na bladu, pak je tady super rír, kde máme 50 power pointů, mytický, ok. A na poslední ta legendární není, ale yes, kámo, tady mám velké štěstí. Tak jo, a je tam něco dobrýho a je tam, ok, 200 power pointů, a jako, ale to je co dobrýho, ale další mytický, cože? Kámo, mám takové štěstí. Pojď, pojď, pojď. A je tam player ikona na nevím jaký bunny, asi nějaký prostě velikonoční player ikona, ale jako jako hodí se jako ne, samozřejmě další sbírečka, ale pojďme na další, což je rear, OK, to nevadí, ale máme už posledních 10 star dropů. Tak doufám, že ještě tam něco na poslední chvíli půjde, protože já si myslím, že jsem možná už vyčerpal všechny moje štěstí, takže pojďme na další, OK, to jsou sami reary, super reary. A OK, docela unlucky, tak doufám, že aspoň ty token doublery budou, protože ty se hodně hodí. A OK, 25 power pointů, super rear. No, myslím si, že už je ke konci videa
až si už nic nepadne a že už tady asi budeme mít poslední star dropy nic. Ok, jdýr zase. Další super jdýr, kámo, a poslední star drop budeme mít. Ne, počkat, to už není. A uvidíte, kolik toho tady padlo, kámo. 1058 coinů, 576 star dropů, 101 blinků, 600 token doublerů, hypercharge na Rosu, star powerka na Barilo, pin na Karla a nějaký velikonoční plen dokonat. Kámo, já jsem spokojený. Za ten backup jsem vážně spokojený. A jo, zajímavé, kolik potřebuji powerů, potřebuji jeden upgrade a mám konečně rozu na maxu. To jsem se, že na to coiny ještě mám, ale na Karla ta na místečko na piny nemá. Ok, máme tu další týden, máme další megapik. První tady máme teda skin na lolu, to teď přeskočíme, ale máme tady konečně další megapik. Jo, jinak by the way, jak mi od minula padaly asi 3 legendární stardropy, tak jak reálně po celý tyhle týden mi padaly sami super hýry, ale hýry. Takže se zvědavě, jestli mi padne něco zajímavého zase v megapiku. Ale ok, jdeme se to konečně rozkliknout na podruhé, po třetí, po čtvrté, po páté. A jest, kámo, konečně tady mám animaci v megapiku, máme klasicky 100 blinků, to jsem si, že je furt stejný, 500 coinů, potom máme 201 powerpointu a máme tady 20 stardropů, kámo. Otevírat to zase zároveň nechci, protože to chci si s váma vychutit. Máme první super hýry, ok, to je nabery, to dost lepší, ale máme tady další hýry, kámo. Já jsem si, že tohle opening bude nejvíc unlucky, tady tohle. To je poslední megapik, tady bude ok, hýry, kámo. Ok, já si myslím, že jako minule se jako hodně dařilo, takže proto mám dělat nějaký lepší než jako hýry nebo super hýry, kámo. Jak si, jo, mytecký, kámo, a je tam skin na Henka, kámo, tohle co si přál, kámo, fialový Shark Tank Henk, kámo, tak tohle hodně hezký skin. Já jsem to chtěl koupit, ale zároveň jsem si říkal, že nechci utrácet 30 gemů, ale mě reálně padl z megapigu. Mega jsem šťastný. Pojďme na další. Já už si myslím, že už jsme si možná vyčerpali všechny tady ty jako šance, ale ok, máme tady, už jsme za polovinou, máme posledních 10 startupů, kdy máme 10 kreditů, zatím asi nejhorší věc, jo. A pak tady máme další epický, kámo, pojďme pro další a je tam 500 token doubleru, ok, nejlepší možná, ale ok, jdeme na další, což je super 100 coinů, potom máme další, což je rear a tady 25 powerpointů, pak je tady další, což je 25 powerpointů, další rear, kámo, já si myslím, že ok, to asi nejvíc unlucky teda megapik už, další 25 powerpointů, potom je tady další super rear, kámo, jde dalších 100 coinů, ok, furt to se nějak něco lepšího, kámo, super rear, kámo, 50 powerpointů, hej, jak něco lepšího, ok, epický, kámo, let's go, a je tam 200 coinů, ok, nevadí, nevadí, pojďme pro poslední startup, kde máme, ok, poslední rear, což je 50 coinů, a koukejte, co nám všechno tady padlo, já jsem mega spokojený, protože mi padl fakt hezký skin na Henka, který jsem se opravdu přál, no ale tohle není všechno, protože máme tady konečně konec sezóny a kámo, já jsem si zapomněl pušnout toho Perla, no to no nic, no, bude trošku jako dole, ale máme tady konečně ještě jeden blinkovací tropy rouce jako konec a tady to je všechno 144 blinků a pojďme si to krásně vybrat a konečně kámo máme hodně blinků. Ještě chci poděkovat všem v klubu, protože díky vám se mohli zvládnout 3x za sebou full megapack, takže jako vážně vám děkuji, když tak jako máme pravidlo, že musí odehrávat, jinak nějaký kneme a pokud hledáte nějaký dobrý klub, tak je to ultrasami.cz. Já teda hned po videu tu nějaký kovat hned po spoustu nějakých lidí, co tam neodehráli megapack. No ale potom ještě když máme do tady shopu, kde krásně svítí, tak tady máme tady hodně velké slevy na skiny. Můžeme teda rovnou tady krásně 10 powerpointů vzít. No a v tomhle videu si ještě chci koupit nový skin na Edbitka, kámo. Tenhle skin je brutální moc hezký a chci si ho zároveň i zkusit, kámo. Tady tenhle skin se strašně dlouho přeju. Tak jsem měl koupit tady těch 30 gemů za 50 korun. Platba byla úspěšná a máme tady krásně 30 gemů, kámo. No a tím si krásně můžeme nakoupit tady ten nový skin na Edbitka, který se mi mega moc líbí a pojďme si ho krásně potvrdit a let's go, kámo, ve slevě. Máme krásně nový skin na Edbitka, který vypadá strašně moc hezký, kámo, jak tady má tady ty věci u sebe. A je tam ještě OK náš a máme tady krásně ještě pin, kámo, za to je taky hezký. Tady mám krásně Edbitka, na kterou si tady zvolíme tenhle skin, rovnou tady ještě na něj dám tady ten pin. No a já si myslím, že v tomhle videu si ještě můžeme zkusit, jak teda hodně hezky vypadá. Jo, ale ten loading screen vypadá hodně hezky, ty jo, jsem ani nečekal, že takhle vypadá. No ale jsme krásně veře a jako Edbitka je docela pomalý, to je jediná nevýhoda, ale jinak ukrytejte, on reálně spřed nějaký plint, kámo, nevím, co to je, ale jako vypadá to hodně hezky. Hlavně ta ultra, ale pozor, pozor, ne, OK, já jsem dělal chybu, že jsem střílel nahoru, OK, dobrý, první fail, to se asi nemělo stát. Pojďme se více soustředit, protože já chci tohle video ještě aspoň vyhrát. Takže jsme krásně veře, pojďme tady sem na čestku, ale já nevím, jestli zvládnu, kámo, zase tady bude na mě OK bull. Já nemám moc velký damage, kámo, já jsem se mohl aspoň upgradeovat, no to není dobrý, kámo. To není dobrý, on na mě šel ultinou. OK, dáme tady ultinu krásně hezkou, kámo, a let's go, zabil jsem ho. Let's go, teď mě zachránila ultina, která vypadá mega moc hezky, jak máte modrá věci. Pojďme si rovnou zničit všechny tyhle čestičky, co tady zbyly. Jestli mi to dá ještě neukradnout tady ten Byron, kámo, pojďme, pojďme. Mám větší damage, let's go, zabili jsme ještě Byrona, ale jako se pomalej, ty, to je strašně annoying, ty jo. OK, ještě je tady problém, jak bych ho mohl zabít, ne? Ne, dobrý, dobrý, pojďme tady 800 životů, OK, jdeme si dát ultinu, pojďme, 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 ještě si dáme teleport. OK, dobře, tak ten se docela zachránil, ale Piper na není vůbec dobrá, pojďme, pojďme. OK, já jsem ale zničil, ale ona prostě utekla. Ne, jak jsem říkal, tady ta Piper na bude mít hodně velký problém. To bude hodně těžký tady proti Piperně. A na mě další, pozor, dáme si ultinu, pojďme, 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 pojďme. Ne, ne, ach jo, to jsem nezvládl. OK, nevadí, máme tu teda čtvrté místo, takže jako není to až tak dobrý. A ještě nakonec tady máme start dropy, takže doufám, že něco
bude dobrý. A okej, zase jde kam. Jak jsem říkal, mám unlucky potom s Megapiku. No ale jo, to je pro dnešní video všechno. Pokud se dnešní video líbilo, budu rád za like, tak je odbrzdančkem. Dneska to bylo taky hodně opening Megapiku, takže jo. A jo, mě zkrásně u dalšího videa. Čus.